Takže ahoj lidičky, já vás zdravím po dlouhé době u aktuek, no spíše po týdnu, teď vzácně. No uvidíme, jak nám to dlouho vydrží, každopádně dneska bychom to měli mít updatované Golden Hills. Takže tamhle je to vidět. Upřímně na tenhle update jsem se tolik netěšila, protože jsem měla ráda staré Golden Hills. A jako jedna z malých oblastí byla dochovaná jako stará na Star Stable. Ale podíváme se, jak to tady s tím dopadlo, takže... Tak... I tady ty stromy změnily, koukám. Jo, i ty keříčky, tady i ty ješky. Ale to vypadá pěkně teda. A starý Golden Hills už není. Ale jako... Je to pěkný tohle teda. Jako oproti tomu, když měli do Silverglade, tak jako mně přijde tohle hezčí, jako o hodně. I ty lampy a i ta cesta, jako je to hezký. I ty napadení listy, jako je to mnohem propracovanější. Jako mě osobně se to teda hodně líbí. Pěkný, jako pěkný. Ty stromy. Ty překážky. Ta jeho chalupa, že jo? Jo. Hele, oni tady udělali políčko, když tady jsem skákala. Tady byl takový plot. To zase bude ne. Jo, ten je tam, ale to je ještě jeden. Jsem nezvyk. Tak to hezký, přerostl před lidmi. Tady závodiště. To aspoň trošku trávník, bylo to takový pošoupaný, ale jako líbilo se mi to, i když to bylo starý. Hele, houby, houby, já chci hřiba. No tak, proč se tady nedají sbírat takovýhle hřiby krásný? No. Pěkný. Jako i když, nevím jestli takové rudý stromy jsou reální, ale... Jako je to hezký, no. Kam, chůrka. No, tam se jede kpy. Ale tady... No, tady dali tady ty blbý klacky, přes který se dá zakopávat mistvo. Ježíš, to je divný. Tady to bylo všude oranžový a oni sem dali trávu. Co ta hudba? Zaujímavé. Ta hudba se mi ale tak docela. Tady si teď přijdu teda jako v ráji, no. Jsem asi přes tím budu stát. Tady chci vyblát v tom lese. To se budu zvykat, zvyknout akorát na rysi, že to trošku nějak vypadá okolo. Co upy? Když tady je to zelený. To je zvláštní, jak je to zelený. Já byla zvyklá, že to bylo takový oranžový. Hej, ty ruce, počkej. Jo, očišci. Jo. Čeká, tady taky něco je. Houby, pařezy. Jo. Radši už dále pojedu. Půjdeme se týpy, jestli to tam nějak změnili. A jinak hezky. No, tady to vypadá stejně. Vypadá. No, i když, koukneme se. Koukneme se. Klidně napište, co si o tom myslíte vy. Mně osobně se to teda líbí, jako už dlouho to není to starý, o co bývalo, ale... Tady to je podle mě pod stejný. Moment. A, no, nevadí, ale je to furt stejný. Furt je to stejný. Tak jo, ještě mrkneme
jestli se nějak změnilo jako hodně Kingquest, nebo nevím, ale to asi ne. Podle mě Kingquest teprve budou jako měnit, no, to městečko. Oh, to je hezký. Takhle ty stromy. Potička. Tak jo, jedeme dál. Já si nemůžu zvyknout na to, jak je to zelený. Prostě byla zvyklá, že ta zem byla oranžová a teď se taková ošuntěvá, no. Jako přece cesty nejsou všude vydlážděný takhle jako tady. Ty lampy se jim docela povedly, no. Ale tak jako... Nevím. Že to změnili třeba i dole u pirátů, co já vím. Každopádně, zatím se mi to líbí. Ale prostě furt nemůžu zvyknout na tu zelenou, no. Ale jako je zelené, to vypadá hezky, ale těch stromů mi přijde jako těch oranžovo-černých dělali moc. Jsou všude. Jako... Fakt se mi to hodně líbí, ale prostě než já si zvyknu tady na tu zelenou, tak to bude fakt trvat, jako. Je to zajímavý, hodně. To funguje ještě zkrátka. Měla by fungovat. Moment, co se to... Ježiši. No to snad ne. Ono už je to zelený i na mapě, tak to mě poser. Já jsem vždycky, jak to bylo krásně oranžový s těma stromama, jak jsem to vždycky rozeznala. Jak to bylo od té mapy krásně jiný a teď úplně face down, tyjo. To neměli dělat na té mapě, to se mi nelíbí. Ta oblast vypadá fakt jako divně takhle na té mapě. Kdyby tam aspoň nechali ty barvičky, že je to jakože fakt Golden Hills, jo, ale to zelený, no prostě mě to sem nesedí. Upřímně, vypadalo to líp dřív. Jo, no přijde, jo, Kingquest je taky, ty jo, trošku mi přijde. Jo. Do prčic. Ani se Kingquest líbil jako rybářský městečko, ale je tady takový trapnatý venkov, ty jo. Kdo by viděl, aby uprostřed rybářského města byla studna s trávou a se stromama, tyjo. V přístavu, kdo by viděl trávu se studnou se stromama. Tyjo, kde roste strom u majáků, mi taky řekněte, tyjo. Ve světě. Hned na pláži, tyjo. Je to divný. Jako tady tráva, a to je prostě divný, když tady byl chodník. To je na houby. Tady měl být chodník, ale je takhle kolem tráva. No. Tady byl chodníček, takový ten prostě šedej jako normálně u ryb, že jo, prostě přístavní městečko. A ne, aby tady bylo na zemi tyho spadaný listí, když tady není žádný strom. To je fakt divný. Aby v přístavu u kamenů byla obrostlá směrovka stromem, když ten strom ani neroste, taky divný. Už i ta voda, Už za chvíli změní Dark Corret a co ještě? Moment, tady mi něco nesedí. Obchod. Já už nevím, ale prostě mně přijde, že ten obchod byl dál. Ne, že nebyli takhle u sebe. Jasný, ale co máš potom? Mně to nesedí nějako. Nebo tady byl jenom jeden. Prostě mě to nesedí, mně přijde... Jeden byl určitě tam vepředu. Oj, tady byly dva. Mně to nesedí. A co? Je... Ta skála je nechutná, tamhle. Ježíš, a tady ty posraný prkna museli naházet na zem. Se mi nelíbí tady takhle to, tohle to. To je na houby.
To je na houby, fakt tohleto. Co stáj? Jako stáj je pěkná. I ten dům, ten je konečně pěkný, ten dům jako. To byl takový bošuntěl jak starý motel, to vypadalo, tyjo. I kdyby tam bydleli potkaní, ale to už hezký. Jo. Jako ujde, ale nevím. Ježiši. No to si budu muset zase zvyknout. Na tuto, tyjo, s novejma překážkama. A ne, oni tam udělali díry, to si děláte srandu. Tak to už je nechutný, ale aby v každém padoku byly díry. Co pak jste viděli v realitě, aby v každém padoku, prostě výběhu byly díry? Ne. Jako od těch kopit, skoro nic necáká. Co loďka, koukneme ještě na druhou stranu. A pak ještě jsem slyšela, co jsem pochopila podle news, tak na pláži by měl být nějaký merch obchod nebo co. Tak se tam ještě stihneme podívat. Takže... Hodem, pojď. Co je? No. Tady mi to přijde takový podobný. Už nevidím podobný. Ten strom je jiný. A tady to bylo skalnatý, ne úplně travnatý. A ten pařez, co tady jako? Ten si strčte do říti, já ho nebudu objíždět. Sem rvete pařezy doprostřed cesty. Skvělý nápady. Všude máme, tyjo, ve světě pařezy uprostřed cesty. Jdem. Kam až mě to hodilo? Jo, dobrý, jenom sem. Co tady? Jo, tady to vypadá v celku. Jo, ale ta jeskyně, ten vnitřek, tyjo, už trošku vytalo. Mně už tak bylo i minule. Ježi, jo, tam se půd nedá jet. To neudělali. A jako není to špatný, no. Jako, řeknu to takhle, ty stromy a to se mi moc líbí, ale takhle, jak to Cape West, jak ho takhle zatravnili, jako vypadá to fakt divně pro mě, protože v realitě, když si vzpomenu, ať jsem byla kdekoliv na dovolený, tak pokud tam bylo takovýhle domečky prostě u přístavu někde, tak nikde nebyla tráva, jenom chodník. A nerostly tam stromy. Prostě to bylo divný. A teď je to tady divný taky, jo. Jako Golden Leaf se mi líbí, ale prostě to zelený mi k tomu vůbec nesedí, no. Já jsem prostě byla zvyklá na starý žlutý cestičky, červený stromy a takový to prostě, že to bylo ještě klasický, vojetý cesty, že tak to v realitě je. V realitě nemáte vydlážděnou každou pěšinku, jo. Nepádá vám listí, tyjo, v přístavu, no. To je jako trošku nesmyslné. Každopádně už konec s novým Golden Hills, názor si na to udělejte každý sám. Mě chvíli prostě bude trvat, než si na to zvyknu a teď jedeme se podívat na ten merch obchod. Měl by teda být na pláži, nebo prostě psali merch obchod, nevím, co to bude, ale prostě už jsem nějaký podobný plakát viděla v Jarlheimu na to, když jsem tam projížděla minulý týden. Tak jestli to na to mělo být, reklama netuším. Podíváme se na to. Takže tak a... Já teda nevím, no, s tím Golden Hills, mě se to takhle vůbec na té mapě nelíbí. Prostě ono to bylo vždycky takový oranžový, stromovitý a... Jako není to teď tak pěkný jako dřív. Jako takhle, no. Mně to prostě tak půl na půl, no. Plus i mínus, jako všechno nemůže být perfektní, ale jako zvyknu si na to. Bude poníkám? Za 6 minut, no. Nemám poníka. Ze zady jsme tu. No lampa, to prostě je. Ani nevím. Trošku zaostala ještě. Ještě tady nějaký zhnědlý. Jo, je tady nějaký počkej. Tam zhnědlý.
innocent as words can feel. They sometimes hurt, just be sincere. Some talk has no limits inside. Jo, takže doufám, že se vám dnešní aktulky líbily, spíš to byla taková moje reakce a počkat, co to tady. Jo, to je ten obchod, co jsem dělal minule, že jo, jo. Tak já doufám, že se vám líbily aktulky, že jste se podívali na nový Golden Hills a já se teda na vás budu těšit příště, takže zatím ahoj.